Experti z celého světa si v Praze vyměňovali zkušenosti v oblasti městských dat. Konal se tu kongres Prague Data Cities. Konference souvisí se spuštěním datové platformy hlavního města Golemio. Takové datové platformy fungují na některých místech ve světě, zejména v těch městech, které si uvědomují, jak důležitá jsou data, jejich zhromažďování a vyhodnocování, analýza těch dat právě pro řízení města. Umožní tomu městu efektivněji, levněji a lépe řídit město. Prostě je to podklad pro ty politiky a úředníky. Praha se spuštěním platformy pomalu stává jedním ze světových lídrů v oblasti městských dat. Patříme mezi vedoucí města celosvětově, které právě se daty zabývají a takovouhle platformu mají spuštěnou. Pro nás je také důležité i prostřednictvím této konference budovat komunitu mezi jednotlivými městy, zejména mezi datovými analytiky, abychom si vyměňovali zkušenosti. To, že se Praha vydává správnou cestou, potvrzují i dva hlavní přednášející konference, kteří se dlouhodobě chytrým řešením věnují. Tato konference je velmi důležitá a specifická, protože tady u vás v Praze máte velmi progresivní a statečnou primátorku, která posouvá hlavní město velmi pozitivním směrem. Dokáže dát dohromady akademickou sféru, privátní sektor a místní samosprávu na jedno místo tak, aby mohli otevřeně diskutovat témata týkající se každého občana. Nastavujete zde nový směr globálního přístupu, vycházející ze spolupráce s ostatními městy. Praha se stává jakýmsi ukazatelem, měřítkem pro ostatní města. A o tom to je. Chytré město je cesta, datové město je cíl. Čím víc se Praha naučí, tím větší vliv bude mít na život jejich občanů. A tyto znalosti pak přinesou nová pracovní místa, nové obchodní příležitosti, které pomáhají tvořit ekonomiku České republiky. A to je velmi dobrá strategie. Vyhodnocování a analýza získaných dat z platformy Golemio do budoucna pomůže třeba při plánování městské dopravy, uzavírek nebo hledání parkovacího místa. Lukáš Kubát, Televize Praha.